říkal, že tam někdo byl, že tam celou dobu nikdo nebyl. Ačkoliv ty zdám, tyhle. Let's go. Můžem dát jiný otázku? No. Mar, proč si mě nahazoval elektriku, když tam stál červený na spinačoch? Se pozeral na něho a když jsem tam ať utíkal, tak Spike byl mrtvý. Trvalo to mega dlouho, já jsem dělal, Spike mě viděl, jak jsem dělal tasky nahoře. Dělal, ale stál při něm meter před spinačmi, je to hnědá. Dávno, ne, já jsem dávno. Je to hnědá. Je to Marv, Počkej, stop. A Satoro, řekni mi, proč si ty nenahodil elektriku? Lebo som vošiel dnuka, tam stál Spike na spináčoch, pozrel som sa teba, si tam stál na mieste, neviem či si čakal na kill, alebo na spoluhrače dáte double kill, neviem kde Cloud zomrel. Ušiel som sa mať preč, lebo som si myslel, že Spike bude killer, keďže nenahadzoval elektrinu, ale ty si ho tam... Počkaj. Môžu mluviť, ale ja som to nahlásil. Počkej. Fialová, černá, tyrkysová, modrá. Tady ty lidi byli napravo, takže Czech Cloud musel umřít napravo. Checkout zdrhal pod nás směrem k té elektrice. Ne, Checkout byl u shieldu, Checkout si udělal shieldy a potom jsem ho viděl jenom jeho jménu, jak běžela zpátky k navigačce. Počkej, ale já jsem ho viděl běžet dolů. Já jsem viděl běžet dolů směrem k té elektrice, tak jsem běžel za ním a v elektrice jsem uviděl toho Spikea. Viděl jsem Astatora, jak běží od něj a šel jsem dělat tu elektriku a najednou zjistím, že je Spike mrtvej. Takže víš dosvědčit, že jsem ho nezabil, keď si ma viděl od něho běhat. Guys, ale... Hledá, že by se zvrátil, jako. Říkám vám, že hnědej je to na 100%. No. Jak? Ne, blbos. Hej, sadím pravo varli, že je to dabláčko, kámo. Ne, můžu, ne, čum. Můžu mluvit, guys, mám... Astator je sas, a ty ho bráníš, kámo, jak vlastní děcko. Freezy, prosím tě, ty radši už nikdy nemluv. A je to... Já jsem běžel jsem od shieldu a viděl jsem ve storage, jak hnědá běží od elektřiny, když byly vyhozený světla. Běžel od elektřiny, když byly vyhozený světla. Žlutýho si neviděl běžet od elektřiny? Mrtvolu a mrtvola byla... Ale ptám se, žlutýho si neviděl běžet do storage od elektřiny? Já jste toho žlutýho ani neviděl. Tak se slepej kokot. Žlutý běžel od elektřiny, neviděl elektřinu nic. Kamo, ne, je to Astator. Já jsem ušel z té elektriny a prežil jsem kvůli tomu. A druhý bude Marvex, vole, protože mu má... Ale Marvex, já jsem s idiomem, s idiomem jsem byl celou dobu. Druhý bude Marvex, vole, protože mu má legit kouří péro teďka, vole. Hrát ten Among Us, takže já nevím, jestli teďka mám zabít Artixa, nebo ne. Pekne, takže dabláčko to bolo, hej? Prej, tak je to furt Astator, podľa mňa. Aha, podľa mňa. Kde sú mŕtvole? A kde je mŕtvole? No, Artix je v adminke a druhá mŕtvole, neviem, je bol to double kill, takže povedzte, kde ste a... Hele, ja se snapím, sme v elektrice, ja som chybila z elektriky, je zavřená storage, stojím, díkom předstojíží, směre z elektriky. Ja s Marvexem jsme byli v jedné místnosti a viděl jsem Marvexe přede mnou nahodit elektriku. Hele, můžu mluvit? Mně to přijde hrozně divný, protože já jsem běžel doprava dělat si tasky, weapons a potom v navigace, ne, komunikace, ne, navigace a běžel jsem, potkal jsem tam Astatora a Astator běžel právě k admince, jako kdyby. Takže co jsi dělal? A já jsem běžel s tebou. Však, ale... Ne, dokonce, že jsme běžel s tebou, nebo? My jsme ne, spodem, právě. Našel jsem tě tam, išli jsme spolu, potom se tam vrátil, obišel to celé a našel jsem tam adminke tělo. Ale jedno, ktorý teraz je vrah, Marv je vrah na 100%. Počkej, videl si niekoho vybíhať z tý adminky? Ja som bol úplne na druhej strane. Nie. Ale ty si ešte z predošlého kola, chápeš? Ty si ešte z predošlého kola. Počkej, ale nepodezříval sa Astoros s Artixem nejak? Áno, ale... A teď je Artix mŕtvej? My obidvaja sme boli presvedčení, že to je Marv. A Artix není imposter, lebo je mŕtvý. Takže je to Marv na 100%.
A je jedno, či já mám pravdu alebo nie, ale Artix bol o tom presvedčený. Takže počkej, jdeme trošku brainstormovat. Takže Astatoros zabil Artix, aby to mohl svít na Marva, aby se kikl Marv. Dobre. A měl to jednodušší. Já si taky myslím. Protože já jsem ho potkal na cestě, já jsem byl vpravo dole a on potom běžel jako kdyby do adminky a teďka to tam nahlásil. Takže to může být celkem. A viděl jsem jediného Astatora běžet právě k té admince. A potom jsem běžel na spodní na ten spodní reaktor nebo co, dolej to Béňo. A nevím, pak report. Teraz rozprávam ku crewmateom, lebo im postorím a samozrejme, že budú pozrievať. Chalani, chápem, že s vami nehrám často, nepoznáte ma, som pozrivý každé kolo, vravím vám, je to Mar. Dajte na mňa, na Co s tou kamerou, viď? To mi druhý kolo, jo. Říkám druhý kolo, že jsi podezřel a předtím si byl vrah a ujebal si mě. Já nechci, abys ujebal znova! Astatoro, já nechci umřít. Já jsem jediného, jsem ho tam viděl a on ani neviděl nikoho vybíhat ven. Super. Dobre. Já o to Astatora, on byl jediný, kdo tam běžel do admin. Si myslím, že to je Sufferpot. Marv nebo Astatoro? Daj, jak dal Cloud. Já jsem si vybral, daj podle toho, jak dával Cloud, podle svého srdíčka a uvidíš. Hoď si kostkou. Gratuluji. Hodil jsem. Prehrali jste. Easy skins. Normálně, chlapci, já normálně mám chuť vzít brokovnici a prostřelit si mozek. Legit, to vám říkám. Hej, ale já jsem ho nezabil, kámo, v té elektrice, já ti přísám, já jsem ho nezabil. Ale Marvix, to mají já jsem ho nezabil v elektrice, já jsem zabil toho v elektrice, já jsem ho zabil v elektrice. Já jsem ho zabil. Freezy, to bylo úplně totální kombo, já vždycky, když jsem dal kill, tak insta report. Na druhé straně. A Artix to hrozně nahrál, kámo, on mě to hrozně nahrál, já jsem ho to nechal vyhrát pro nás, ty vole, v té elektrice. Jako z Pavla? Jak byste si jmenovat? Nová mapa nebo? To je hezčí jméno. Nechci být pičá prostě. Tak tuhle mapu jsem v životě nehrál. OK, ahoj. Já jsem Arvex. Chtěl jsem říct Marv, ale to by se pletlo. Dobrý, a je. Našel jsem mrtvolu. Chtěl bych se jenom zeptat jedné osoby. Pana Snapyho, prosím tě, když jsi byla elektřina, proč jsi běžel na pravou stranu a vlevo a tebe byla mrtvola? Jen tak se tam, jen tak. Tak za prvý, prosím tě, někdo vypl světla. Ano, ano, to chápu. Jo, takže ano, jsem neviděl mrtvolu, pokud tam někde byla. Za druhý jsme byli já, Check Cloud a ty u jednoho questu. A já jsem pak se snažil dostat do té budovy vedle... Štěpánko, děkuju moc, pardon, já jsem dostal desert. To zakecává. V pořádku, dej si na čas. Já neříkám, že je to nutně Snapy, to neříkám. Jenom já jsem běžel z laboratoře a probíhal jsem dolové jakoby na světla, do elektrikalu a vlastně měl jsem tam modrýho, jako tak jako ale nemám ještě otevřenou mapu, takže přesně jediný, co ti můžu říct, je na tom questu, co jsme byli všichni tři, ano. Kde je takový to pípátko, jak je to žlutý, jak to máš propojit, tak máš dojet do cíle. Jo, což mimo jiné, já tu mapu hraju poprvé, takže ty questy, už jenom to, že ti to popisuje, za mě jako miracle výkon teda. Jestli můžu, Snapy a Marvex, no. Tyhle tásky teďko. Já? Ty první dva, no. Počkej, neříkej to ještě. Idiome, dělal jsi klíč? A? What? Yep. Dělal? Ty jsi běžel jako první dolů a nevěděl jsem dělat klíč. Hele, první tásk jsem dělal klíč, Počkej, tak to se děláš prdel, ne? Takže zjistíš, jaký tásk je, kam ona pak nám to řekneš. Ne. Dobrá práce, Marve. Hej, já jsem viděl Marvex, kde jsi zastavit na třech místech. Chápu, že to zjelo blbě. Na každý místě stál tak vteřinu. Tady vidět, že Cloud hrál šachy dneska. Ty vole. Chápu, že to zjelo teď blbě. Ale já jsem obědní na idioma a ty jsi to chtěl hodit na mě. Kdybych to řekl, tak idiomu by to bylo jasný. To je jedno, hele, dělal jsem klíč, běžel jsem dělat nodu, běžel jsem do laboratoře, tam jsem dělal teplotu, odklikl jsem si nodu a běžel jsem na světla doleva. Tam jsem se potkal se Snapem a byla tam mrtvola. Já už mám mapu. Easy. Kámo, já sorry, ale nejsem taká opice. Teplotu jsi odklikl za jednu vteřinu, kámo, jo. Byl tam devátej stupin, dokážeš udělat rychle. 36 a když butterfly klikuješ, tak to máš hned. Jo, to můžeš udělat rychle. Dobrý, a koho mám votovat? Já nemám nic, asi skipnem. Skipujem. Herďo, ty jsi byl takový, ty jsi tam byl se mnou a mohl jsi mě zabít. A já mohl zabít tebe, takže možná jsme safe oba dva. Možná. Já ti věřím, no. No já ještě ti nevěřím, ale jakože začínám ti věřit, jo? Okay. Takže budem držet se za ručičky a... Okay. A pak si budem věřit. Nemusíš tě to učit rád, hele. Dobrý. Kurva.
Blbý je, že... Proč nikdo nefixnul to světlo? Astora běžel od světel. Jako jedinej. Na kamerách nikdo není. Tady mrtvoly nejsou. Tohle je bad. Tohle je bad, co dělám. Ale možná to bude riskantní a vyjde to. Oni byli všichni vpravo v podle mě, prostě v podstatě. Jdu na tlačítko se podívat. Je mrtvej, ok. I pressed the button. Někdo byl mrtvej na tom, na tlačítku, jakože na vitálech. A byl to Herdy. Ne? Snappy a Herdin se mnou chodili s tím, že Herdin je mrtvý, jak Snappy se tam nějak odpojil, já nevím, jestli nekuchl nádu Herdina. Hej, a ještě jedna věc. Já chci povedat, že podle mě Čechlad je v pohodě, lebo celý čas mě běhám a mohl jsem ho zakrát. My běháme spolu nám. A ještě bych řekl, já jsem napravo nahoře se nechal oskenovat, to jsi taky mohl vidět. Nevím, jasně, spek taky viděl, no. Já bych chtěl jenom říct, by the way, nástupník, když držíš šipku, je to celkem rychlý a je to pomalejší, než když to klikáš. Za celý ten voting time a teď byl obviněný za zabití Herdina. Já bych jen tak jako votnul Snappy, jo. Marvexy. Snappy, co na to řekneš? Já jsem šel, vydržte, já si otevřu mapu. Já jsem šel velkou část s Herďou a se Spikem. Šli jsme ve trojici úplně někam dolů do píči, pak jsme šli nahoru po té chodbičce, tam jsem plnil teplotu, 314 stupňů se tam mělo nahodit. Nahoru. Pak jsem běžel zpátky vlastně do laboratoř a tam jsem potkal Checklouda s tím, že vím, že Spike se oddělil někde na půli cesty. Běžel jsem sám do těch laboratoří, tam jsem potkal Checklouda, dělal jsem tam dva questy, jeden je takovej ten, jak máš minutu čekat, ten druhý už ani nevím, co tam bylo. Ale ten, potom splní se, když teďka kecáme, to ani nevím. Ale s Checkloudem jsem tam byl solo. A jo, měl jsem tam switchnout nějaký tlačítko, jedno z šesti asi, tam tak, bylo v té laborce. A vzhledem k tomu, že Marv to tam po mně vystartoval, tak já se přikláním k tomu, že to ono, že je to docela svině podle mě. Počkat, Spike, já částečně chápu, i když já nevím, co dělal a nevím, kde byl a mohl ho kuchnout, tak jako chápu, že po mně vystartoval, protože jsme šli ve trojici a Herdy nemrtvej a rozdělili jsme se všichni tři. Ale to, co takže... jsi řekl, tak určitě je pravda, ale s tím, že čekal tím, že dosvědčil, že jsem se nechal skenovat, což by mě nešlo, že jo? A čekal zase ví, že jsem plnil ty questy v laborce a byli jsme tam. Okej. Ta mrtvola je vpravo dole, či? Nebo kde je mrtvola? Ale no, já jsem proběh celou, viděl Astatora, já jsem Astator, viděl jsem, jak nabíhá nahodit světla, nechal jsem ho nahodit světla, protože tam byl první, tak aby jsme se to nepletli, že jo. A pak jsem šel dělat celou levou stranu. Dělal jsem to tam... Marve, já jsem tě tam ale neviděl, já jsem proběh celou... Kolem mě proběh freeze. Tebe jsem neviděl, Marve, já jsem viděl. Já jsem Marva byl Astatora, abych chtěl podotknout. Ale nemusíme votovat, jako, měl jsem tam jediný task. Pojďte skipnout. Já mám jediný task. Na to, že Marvex dal self-report a Spike. Já tam nájem, bro, Marvex a Spike. Ne, nevotujte. Nevotujem, no jasný, já jenom říkám svůj názor. Marvex, kdybych to byl já, tak bych tě kuchnul, kámo. Ty jsme se byli tomu tučku sami. A modrej, okej, tohle sas. Jako skipuju, ale je to Marvex, prostě. Easy. Jo, už. Kámo, Marv tam nebyl. Marvem nejdu. S idiomem jdu, OK. Pojďte se mnou. Ale idiome, ty jsi... Je to Marv, by the way. Ale já potřebuji s idiomem. OK. Astoro to je, v tom případě. Wow. A Marv je slepej? Ne, je to, okej, okay, přesně tak, je to Marv a Astotoro. Okej. Já jsem věděl, že to je Marv. Podle toho, jak se hejbal a podle toho, že osočoval toho, že osočoval druhýho. Ne, nebyl to Marv. Tak je to Astotoro teďka. No, tak tohle je masakr, takže jsou ještě dva impostoři, protože ty jsem našel dvě těla vedle sebe. Kde máme mrtvoly? Tak v tom případě je to Idiom a Astotoro. Ale Žalud to viděl, ne? Nad komunikačkou. Žalud to teďka viděl, ne? Marvex, co jsi dělal za questy? Já to ani nevím, kde je ty. Já? Když teďka Žalud viděl, kdo to kuchnul? Tam jsem dělal číslo 1 až 10 a teď jsem dělal ve webence, jsem dělal asteroidy a mám všechny tásky hotové.
Vybíhal jsem z lepenky a z komunikačky někdo šel dolů a potkal jsem ho. Z komunikačky. Ne, vyplý světla nebyly, ne? Já si myslím, že tu nemáme čo pochybovat. Můžete mi říct, co se byl v komunikačce? On to zapnul. Ano. Přímo v komunikačce. Já jsem tam teďko šel restartovat Wi-Fi a pak jsem šel pryč, nahoru, hledat ostatní. A našel dobrý, jsem dobrý, to. Ale... OK, ale já jsem vycházel z weaponky a těsně než si dal report, guys. Tak někdo vycházel z komunikačky. Já jsem vycházel, protože jsem ho viděl. Já jsem myslel, že tam nalazil světlo. Viděl, já jsem myslel, že tam nalazil. OK, OK. Počkej, no, já nevím, tak jako teď jako v tomto momentě podle mě to jako všechno není na 100%, nebo v druhém kole tak to není určitě. Celý čas jsme byli spolu, já mu vím dosvědčil, mě vím dosvědčil, mě byl tři double kill sami zda. A teďka Astor využívá toho, že žalud je úplně vypatlaný. A nejsem to. A dělá si alibi a teďka posílá žaluda jako stejkýho psa na Marvexe. Kámo. Já jsem vypál smetí a pak ne, jak tomu Marvexovi, od ne Marvexe? Já bych to dal Marvexe. No, nevím, no, já jsem mu jako moc nepotkával, takže já nevím. Taky to vidím. Ale... Upřímně si myslím, protože Spike a Slytherin jsou hodně spolu. Řekli, Cloud je v pohodě, hobutu tej Marvex a teď se schválně zbyl idioma, jestli bude voltovat mě, aby věděli, jestli měli voltovat, kámo, to je píčovina, to je píčovina, jaký tohle. Já se to za mě ještě, Cloud mega detailně a přijde mi, že by tohle nemyslelo prostě, tak dobrý hráč to není. Takže podle mě bych řekl, že buď toto bude idiom, a nebo kluci prostě se dobře kryjou. Takže vyberte si. Za mě bude Marva nebo takovou tam idioma. My jsme ještě nikoho nevyhodili. Počkej, my jsme nikoho nevyhodili. Jsou tady dva impostři. To znamená, že když vyhodíte mě, tak se prohráli. A tím pádem oni dva jsou spolu. Marva, kam ho chceš voktovat? For fuck's sake. Koho teda voktovat? Nevím, Spike nebo Astatora. Můžu? Proč mě Astatora? What the fuck? Snapy šel minulé, že jo, proti Marvexovi a teď je mrtvý. Pojďme Marvexe. Marvex se votujeme, pojďme. Marvex, prostě buď a ne, bo my to musíme prostě. Sorry, ale nejsme mrtví. Žalude, můžeš se tě zeptat? Žalude. Žalude. To je kurva. Žalude, jsi tu? Jsem tu, vole. Hej vole, vy jste takový kokoti prostě, hej. Vy jste se mi na celou hru na nic nezeptali, na nic jste se mě nezeptali, vole. Ne, ale... Já jsem nemusel říct ani slovo, vole. Já nevím, jak to nevím. Vždycky takový neviditelný, ty vole, když nic neřekneš. Já už jsem vařil z vody, já už jsem nevěděl, co jinýho říct, aby mi ukázal, že jsem skurvený impostr. Já už jsem fakt vařil z vody, já už jsem věděl, že se... Ale já si nejsem jistý, ale já si myslím, že žalud musel vidět Astotora, jak zajebal Marva. Já nevím, hej. To byla halus, jak svině. Marv? Toho kuchnout nemůžu. Tady to, tohle udělat nemůžu, to je blbý. Ježíš, snapy to na intil. Topfixl levý reaktor, chlapci. Že opravdu levý reaktor. Asi hnědý tým pádom. Ty vole, jsou tři mrtví. Hele, u pravýho reaktoru jsem byl já. Ne, počkej, teďkom. No, já jsem si to... Ne, já si to nechal na příští kolo, já vím, kdo je jeden vrah. Já si to nechal na příští kolo. Víš, kdo je vrah? Ano, já vím, kdo je vrah, ale nechci to říkat na sedmi. A proč to neřekneš hned? Ne, nechaj tak, Jo, vlastně už chápu, proč to dělá. Když jsme zjistili ty první dva, tak jsem to dělal. On to dělá proto. Kde byl Marvex? Marvex byl vpravo. Hele, já jsem běžel do Spešman Room, tam jsem měl otázky a teď jsem běžel jakoby... Marvex to není 100%. Protože jsem ho viděl dost dlouho a už jsem viděl tak instantně. Já jsem byl na té chodbě nebo co to je a viděl jsem Artexe a teď nevím s kým byl. S Astatorem? Můžu se zeptat, kde je tělo, já jsem to zapomněl. Já mám oba vrahy. Tak povedz. No ale kde bylo tělo, prosím tě.
Jeden jak Snappy a jeden a druhý je Freeze. OK, a proč to myslíš? Za prvý Snappy zabil hnědýho u levýho reaktoru, skočil do venty a vyskočil u pravýho reaktoru. Tkali jsme ho tam se stoprem. OK, a se skáče do venty. A hej, toho složená smuga nebude. Alex Snappy, dobrá taktika, ale minulý kolo, když jsme spolu byli impostři, tak si zabil člověka na kamerách a skočil si do venty, takže nedělej. Jenom tady nejsou venty, nebo aspoň o tom nevím. No power here. Druhý bude Freeze, protože vím, že Herdin to není a Statoro to není, Idiom to na 100% taky není a Marvex to taky nemůže být. Není to Marvex. Jako já to, že jo. Ale já tady nebudu dělat žádný velkohubý závěry, protože tomu hovno rozumím, ale nějak agresivně na mě útočíš a já tě vidím jenom s jedním klukem, vole, na chodbě tam, tak nevím, jestli to na mě tak jako nenápadně třeba nehážeš, Pepíku. Já nejsem vůbec agresivní. Já to divně. Já jsem tak na mě startuješ teďka, Nic, nejde skip chalani, ale... No Artex, ty jsi dělal co? Teda, ty jsi běhal s Astotorem a máš alibi s Astotorem, jo? Prosím tě, já mám alibi, já mám pevný alibi, jak směje. Nemusíš se mě ani ptát, co jsem dělal. Každopádně, jo, když bit, skapu, jo. Tak jsem vám chtěl říct jenom, kdo to je, OK? OK, OK. To berte v pot, dobře, už budu mrtvej. Zajímavé, jak to teď mám zahrát. A podle mě musím nechat přežít Artexa a Astotora a zabít ostatní. Třeba Herdu. Zap. Kuch? Proč to... Mrtvej žalud? Kde? Hele, byli jsme v admince, jak je ta karta. Byl jsem tam já, Astator, soproceně, Snappy tam byl. A já jsem Artex tam byl taky, button. Mám pocit. Ne, já už jsem teďka na cestě do světy, už jsem skoro u storage, já jsem vás tam nechal, protože jakmile jsem viděl černýho a růžovýho... Já jsem doslova tě viděl před vteřinou, před dvouma vteřinou jsem tě viděl. Takže to je blbost, abys byl tak daleko. To bude nepovedený double kill tohleto, no. Jako já jsem rád viděl, jak jsme byli v tom koupě lidí, tak jsem spamoval prostě report. Nebo pět lidí v jedné místnosti. Já myslím, že to byl povedený double kill, actually, no. No já si myslím, já jsem tam byl já, no, byl tam Snappy, byl tam Marvex a byl tam Artex. Přímo pod tebou zemřel hráč, Snappy, přímo pod tebou. Tak to bychom asi někdo viděli, ne? Nebo jak? A ty to vidíš, protože máš Imposter Vision, přece. Imposter Vision? Aha. Impostři vidějí jinak. A Statoro, ty jsi viděl, co jsi dělal? Ty jsi byl úplně někde jinde, že? Já jsem byl. A Idiom byl taky úplně někde jinde, takže. No dobře, hele, je to jednoduché. A Statoro, Idiom, já máme scan. Za Marvexe se zaručil Herdin, tím pádem je to Freeze a Snappy. Easy. Vyhodíme jenom Freeze jako první. No, mně se nelíbí Artex a Statoro ze začátku, ale jako, nevím. Protože se strašně osočou mě a Snappyho a strašně si dávají alibi. Musíte votnout, chalani, lebo už to aj tak dám. Škoda, že by votovali mě, abych to možná ještě uhrál, ale nepovíme si Snappy to. Já věřím Pepovi, takže. Myslím, že to Freeze tak Snappy, no. To bylo zajímavé, jak to udělal Artex, že hnedka věděl, kde to je. Taky no. To bylo zajímavé. Tohle je první hra, kdy si myslím, že konečně na tom Artex má 120 hodin. Já tady pozavírám dveře, abych pomohl Snappy mu trošičku. Sabotáž mu nechám. Statoro je na kamerách. Idiom, Artex jsou tady. Pak zase zavřu dveře. OK, oni jsou oba dva tady, WTF. Tak, Artexovi zavřu dveře, dívej, před ksichtem. Aspoň takovou si udělám radost. Kde je Snappy, ty vole, celou dobu? Já jsem měl sabotáž. No, co se děje? Nebo chcete si dělat tásky? Ne, daj mi, jo. Snappy, jo? Yes. Škoda. Se ani nebrání. Nebráním. Já jsem provar. Ještě, votuj Snappy. Nějaký faker, ne, Pepíčku, vole. Co je? Co? Normálně, jsi tam šlehl nějakýho prášku, ty vole. Vím, kdo je, vím všechno.
Ale s tou ventou jako... pravdu, no, jak jste prodali to. Já jsem viděl, že tři lidi mají scan. To jsem viděl. A viděl to jsem, je na hovno, no. My jsme zrovna kuchli, ty co nemají scan.